Takže v dnešním videu si ukážeme můj locker na konci roku 2023. Jo, vím, že hodně lidí to zajímá, jaký mám locker. Jo, je to docela drahý locker, dej odběr, like a my jdeme na video. Let's go! OK, borci, začneme nejdřív tady locker. Dáme se nejdřív skiny. Skiny, mám Aquamana, potom mám tuhle, tu nevím ani kde jsem získal, jo. Potom mám tady Peelyho, tohle je hodně dobrý skin. Tohle Ninja, Travis, tohle LeBron, Complex, Deadpool, tady jak se jmenuje tady ten skin, můžete napsat dolů do komentářů, nevím, jako Karg, nevím, neřeším. Doktor Dom, Doctor Strange, potom Groot, všechny Marvel skiny prostě tady mám skoro. Máme tady potom tady toho Fešáka, potom máme tady Manderman, potom tady máme tady toho. Potom co mi přijde i zajímavý je tady tento můj první skin to byl a docela je to zajímavý. Maya, Joey, nevím, neřeším. Tady potom normálně superhrdinka. No a tady potom tady ten Volpant, nevím jak se to čte, je to docela dobrý skin. Potom Agent Jones, Agent Peely, potom tady ten Brutus, ten taky moc nehraju, ale tady potom Gumbo, tady toho hraju hodně. Gungimon, ten je takový křeček nebo plišák takový, a mu říkám plišák, prostě je to plišák. Já hraju hodně potom tuhle Jules, jo, ok. A tady potom máme Stromek, potom máme Mňau, potom tady máme Peach Patroller, co je ještě tak zajímavý, tady ten za Intel skin, to mám zdarma ten skin, Sunny, to mi tady přijde zajímavý třeba tady ten skin, ten se mi líbí, tady ten taky, ten hraju hodně. Tady ten Dummy, Dynamo, to jsem získal před chvilkou, no. Frost, no, tady Iris, tyhle skiny, tady ten skin hraju hodně, Lucky Leader. Survage, potom je Tiger, tady prostě tu hraju hodně na kapy. Aura, potom tady Knockopska, tu teď hraju přes Vánoce. Tady Icon, Crystal, Banner Trooper a to je asi tak všechno. Když nechci si vzít tady toho, kámo. Proč musím si vzít, tak si vzít tuhle. Potom tady Backblingy. Mám normálně Travis, Backbling, Ninja. To asi projedem, protože to asi nikoho nezajímá. A tady Aquaman Pickaxe, potom tady je zajímavý Pickaxe, tohle, Harley Hater, Leviathan, potom třeba tady Candy X, kde mám ten Pickaxe, tady Minty X, docela dobrý Pickaxe, ten moc nehraju, ale potom tady máme Birthday, ani nevím, že mám skoro. Tady potom tady ten Pickaxe se mi moc nelíbí, ale i tak vám ho ukážu. Tady potom Reaper, klasický, to má asi každý skoro, dodává peníze do funka. Potom Vision, potom Boot Traps, jo. Driver, Icebreaker. No a z Pickaxu je to všechno, jdeme na glidery, ok borci. Tady to se mi líbí. A hodně používám tohle, protože to je takový neutral prostě, teď se equipnu. A tohle asi prodám rychle, mám jich hodně, kolik jich mám? 77, no to není hodně, ale to jedno. Tady to prodám rychle takhle. Ok, je to. A emoty. Ne, kde jsou emoty? Já vůbec tady se nevyznám, emoty tady. Ok, borci. Mám tady. Jedu na 4, co samozřejmě. Potom tady tohle, tu máš Icon, tady mám hodně těch Icon Series. Vy to teď neuslyšíte, protože mám mutlý ty copyright songy.
tohle, no, potom třeba mi přijde zajímavý tohle. No tohle ani nevím, že mám. OK. Tohle, to bylo myslím za peníze, já jsem to vyhrál v customce. Tohle se mi líbí actually, to prostě je takový dobrý. No, to je hustý. No a co ještě bych vám tady mohl tohle, no to když se mi nepovede něco, no to je jasný, ne? No. To je asi tak všechno, co mám jako tady k těm, no. Potom takhle je, když mi dáte odběr. Fakt, když mi dáte odběr, tak vás budu mít rád a nevadí. No, a tohle byl můj locker. Budu rád, když mi dáte odběr, like a my se uvidíme u dalšího videa, který bude zítra nebo pozítří, jo. Uvidíme, jak to budu stíhat, ale bude to vánoční vlog, OK? Takže těšte se a my se uvidíme zítra nebo pozítří nebo po pozítří, OK? Takže zatím čau.